Na hlavičku budeme potřebovat papírové utěrky, ponožku silonovou, provázek nebo nit, nůžky. A pokud nemáme papírové utěrky, můžeme klidně použít papírové kapesničky. Tak, papírové utěrky si znecháme do kuličky. Suneme do silonky. Pokud se nám hlavička bude zdát malá, můžeme přidat víc. Pokud bychom chtěli, můžeme si vzít ještě kousek papírové utěrky nebo papírového kapesníčku. Já si třeba takhle vezmu jeden kousek. Zmuchlám si ho. A udělám si nos. Můžu to dát bambuly, zakřivený, zahnutý. A ten nos si přidám takhle dovnitř. Jsem se tam nějak zamotala, už to vidím. Tak. Přidám si ho třeba sem. Nosatou čarodějnici. Tak asi zatočíme. Můžeme si tam udělat uzlík, anebo takhle zavázat. Nitkou já si tam udělám uzlík. Zbytek ponožky odstřihneme. Tak a máme připravenou hlavu. Pokud nemáme ponožku punčuchu, stačí papírový kapesníček. Opět si vezmeme papírové utěrky, zmacháme do koule a tu kouli zabalíme do papírové utěrky. Nyní použiju nit a svážu. Pokud chceme mít nos, zase ho můžeme uvnitř vycpat. Zavážeme na uzlík. Ještě jeden. Tak. A odstřihneme. Opět přebytečný ubrousek odstřihneme. Máme dvě hlavičky.